Ahoj, jsme trenéři z Gympry a před rokem jsme otevřeli novou gymnastickou halu, abychom zlepšili tréninkové podmínky pro děti. Jenomže každá sranda něco stojí. Zavřená tělocvična se na sebe neviděla a nájem nám nikdo neodpustí. Ale bohužel kvůli šíření pandemie a s tím spojenými nařízeními vlády jsme byli nuceni už druhýkrát tento rok zavřít. Vzhledem k velikosti členské základny bychom byli rádi, aby se děti měly kam vracet a nemuseli jsme zavřít navždy. Jsem Vigo, dělám gymnastiku už 6 let a ke gymnastice jsem se dostal kvůli sestře, která dělala gymnastiku už lety přede mnou. Moje nejoblíbenější nářadí jsou bradla, protože jsem na nich měl dvakrát nejvyšší známku na mistrovství České republiky. Jsem Ellen Strculová a gymnastiku dělám už 6 let. Ke gymnastice mě přivedla moje mamka, protože když jsem byla menší, pořád jsem se na něčem houpala a visela. Právě proto mám na gymnastice bradla nejradši. Kromě závodních dětí zde trénují gymnastické školičky, přípravky, ale halu využívají i další sportovci, jako jsou atleti, snowboardisti, parkouristi a akrobatická divadelní skupina Losers. Bez vás a vaší podpory to nejspíš nezvládneme.